V průběhu zimních měsíců se konalo hned několik výběrových řízení. O nich i o posunutém termínu opravy mostu přes Chrudímku jsme hovořili s místostarostou Hlinska, panem Zdenkem Ajsem. Během ledna a února proběhlo několik výběrových řízení. Už víte výsledky? Tak u některých samozřejmě víme. Je to hlavně komunikace chlum. Víte, že tam pokračujeme asi ve tří čtyřletý strategii, kdy jsme každý rok tam dávali peníze, protože ten chlub byl velice zanedbán, takže i letos jsme tam dali 2 miliony a dneska už máme vysoutěžino, takže se pokud počasí dovolí, začne stavět. Dále jsme dělali vyrožení na teplárnu, to je taková hala mezi kde dřív byla uhlí a mezi kancelářemi je poměrně pěkný prostor, který máme přes dotaci Parubického kraje možnost opravit a pronajmout dalším firmám, pokud by tam někdo chtěl podnikat. Víte, že stále čekáme na peníze, na dotace na autobusový terminál, který opět máme už že máme firmu a čekáme jen na ty peníze, protože to je akce, která by se opravdu letos mohla dělat a bylo by výborné, kdyby se začala co nejdřív, protože to je akce možná na půl roku, takže čím dřív budeme vědět výsledek, tím to bude pro výsledek celkové akce lepší. A poslední věc, letos jsme chtěli, a už je to vysoutěžino, školka mlíčová, budeme dělat kompletně nové chodníky uvnitř areálu, tam, když přijdete pro ty děti, je tam velice špatné přístupové cesty, takže to budeme celý dělat nově, rekonstruovat, takže opět už víme, kdo to bude dělat a pustíme se do toho co nejdřív. Teď jste se zmiňoval o chodnících, jak to vypadá s uklidem města po země? No tak stále si myslím, že na, na konci února se nikdy e, město neuklízelo a neuklízí se nikde. Pokud jsem se ptal, tak i v jiných městech samozřejmě. A jsou i lépe položený, tak stejně mají s tím ještě trošku e, časový handicap, protože nikdo neví, co ta zima ještě udělá, může napadnout a byla by to práce naprosto zbytečná, protože pokud se toho pustíme, tak do toho musíme dát historickou techniku, aspoň naší, a nemůžeme si dovolit to dělat dvakrát. Takže samozřejmě víme o tom, čekáme na lepší počasí a pokud by mi trošku předpověď, že to déle potrvá, že už to jaro prostě bude, tak se to určitě pustíme. Jak to vypadá s mostem, kdy bude zavřený? Tak most začíná být takový evergreen, protože si víte, že jsme most, nebo nám, ne my, ale určili nám, že ho budeme dělat v 17, protože most a silnice patří řesvedel, silnic a dálnic takže nám bylo určený, že to bude dělat v roce 17. Pak to protáhli na rok 18, uskutečnilo se možná 5-6 schůzek, už jsme řešili dopravní problémy v Hlinsku, kudy auta budou objíždět, kde budou parkovat, kde se bude jezdit. Byli jsme i u schůzí, kde už byl jasně vybrán i investor, i dodavatel, všechno bylo už domluvené na 100%. A minulý týden nám přišel papír, že se to odkládá, Dodavatel o to odstoupil a vypadá to teda, pokud zase nezmění názor, že to bude až v příštím roce. Je to takový nemilý, už jsme s tím počítali. Říči si asi oddychnou, že budou mít chvilku zase dobré ježdění, ale asi nás to stejně čeká, nemine, protože ten most má být v velmi špatném stavu, takže určitě v nejbližších letech, možná v tom příštím, se to opravovat bude.